Naše místní elektrárna je v plamenech. Hoří tam něco horšího než fosilní paliva. Nejsem si jistý, kolik mám času, než se tohle hlášení k někomu dostane. Ale máme toho poměrně hodně, co je třeba probrat. A chci se ujistit, že je zaznamenán každý detail. Pokud je tohle jediný okamžik, kdy mohu kontaktovat vnější svět. Chci, aby někdo věděl, co se skutečně stalo 13. listopadu ve Frog Hollow. Noviny uvedly, že šlo o menší přepětí způsobené spáleným transformátorem v elektrárně. Lhali. Té noci se něco stalo. Něco, co stále nedokážu úplně vysvětlit. Ale pokud pravda zůstane pohřbená se mnou, budu prokletý. Celá ta věc začala v té kanalizaci. 13. listopadu, půlnoc. Poslední šance na to si to rozmyslet, řekl jsem. Byl jsem se svými dvěma nejlepšími kamarády ze střední školy. Budeme jim říkat Colton a Abby. Všichni tři jsme se pro tuto příležitost oblékli. Černé košile s dlouhým rukávem, černé džíny, černé boty, černé klobouky. Stáli jsme ve velké betonové míse a hleděli na vchod do masivní bouřkové stoky. Nad jejím otvorem někdo nakreslil nápis: Opusťte všechny naděje. Nechci se na to vykašlat, řekla Abby a upravila si batoh. Ale nechci tam dostat COVID-24, ebolu nebo cokoliv jiného. Nasadila si tedy masku N95. Z odtoku vytékal pramínek nahnědlého kalu. Směs dešťové vody, rozkládající se rostlinné hmoty a Bůh ví, čeho ještě. Měl lehce zatuchlý zápach, ale snad tam nehnilo nic horšího. Doufejme. Přesto měla Abby pravdu. Sám jsem si nasadil respirátor N95. Colton právě vytáhl z batohu černý šátek a omotal si ho kolem úst a nosu. V pořádku. Pojďme to udělat. Přes rameno si přehodil obzvlášť těžký batoh. Zbalil jsi tam celý šatník? Zeptala se Abby. Mám tam jen baterky, lano a záložní baterie. A pár dalších věcí. Opatrnosti není nikdy dost, řekl Colton. Dobře, řekla Abby, že jsi to ty. Colton se ušklíbl. Ani on, ani Abby nikdy předtím Urbex neprovozovali. Ne jako já, který jsem byl na nespočetných expedicích se svou Urbexovou skupinou Noční jezdci. Což jsem byl jen já a dva moji nejlepší přátelé od základní školy. O víkendech jsme jezdili na výpravy pozdě v noci a prozkoumávali opuštěná místa v okolí našeho rodného města. Staré papírny, uzavřené psychiatrické léčebny, opuštěná a údajně strašidelná sídla. Pořizovali jsme fotografie, natáčeli videa a malovali na stěny grafity, zatímco jsme obrázky a videa nahrávali na náš TikTok. Bylo to hloupé a nebezpečné, ale když je vám 16 v malém městě, máte tendenci dělat hloupé a nebezpečné věci pro zábavu. Díky nočním jezdcům jsem objevil bouřkové stoky a dozvěděl jsem se, že vedou do naší místní elektrárny. Budeme tomu říkat Frog Hollow tepelná elektrárna. Sami jsme ale odvodňovací stoku neprozkoumali. Elektrárna nebyla opuštěné zařízení a my jsme nechtěli riskovat zatčení za neoprávněný vstup.
ale poznamenal jsem si, kam pravděpodobně ta stoka vede a zaznamenal její polohu, když jsme mapovali drenážní systém. Jak daleko musíme jít? Zeptala se Abby. Zkontroloval jsem svou ručně nakreslenou mapu kanalizace. Udělal jsem ji pro noční jezdce. Byl to velký list z kicového papíru, naplněný křižujícími se cestami, původně nakreslenými tuškou a později překreslenými ingoustem. Každý kanál jsem označil odpovídající barvou a přibližnou vzdáleností. Žlutý tunel 15 minut chůze, modrý tunel 30 minut chůze. Můj prst přejel všemi tunely, kterými jsme museli projít, abychom se dostali do Frog Hollow. Je to asi hodina chůze. Hodinu, abychom se tam dostali? Colton zíral do temné prázdnoty za vchodem do odtoku. Setkal jsem se s ním prostřednictvím školního klubu, do kterého jsem se připojil, abych zlepšil svůj životopis pro přihlášky na vysokou školu. Říkalo se tomu Orlí ekoválečníci. Klub byl pojmenovaný po našem školním maskotovi, Orlovi. Říkám, že jsem se připojil, abych podpořil svůj životopis. Ale taky jsem se zamiloval do Abby Williamsové, klubové historičky, hvězdy světového formátu, která vyhrála státní olympiádu a pravidelně patřila mezi nejlepší holky ve škole. Nikdy jsem neměl odvahu říct Abby na hodině angličtiny, kterou jsme spolu sdíleli, víc než pár slov, ale myslel jsem si, že spojení s ekoválečníky nás donutí více komunikovat. A stalo se. Abby projevila opravdový zájem o mé outdoorové koníčky. Turistika, rybaření, cyklistika. A já si uvědomil, že máme spoustu stejných zájmů, včetně lásky ke klasickým hororům z 80. a 90. let. Ale taky jsem se dozvěděl, že chodila s prezidentem a spoluzakladatelem ekoválečníků Coltonem. Tu noc 13. listopadu to byl Coltonův nápad. Plán vymyslel ještě předtím, než se dozvěděl o mých dobrodružstvích s nočními jezdci a tajném vstupu do Frog Hollow. Colton, stejně jako mnoho obyvatel našeho města, měl dost elektrárny na jejím okraji. O únicích toxických látek se mluvilo již několik desetiletí. Ale žádné oficiální vyšetřování elektrárny nic nepřineslo. Vypadalo to, jako by energetická společnost uplatila každého politika a úředníka v trestním řízení a donutila je podívat se jinam, zatímco místní hlásili podivné nemoci a podivnou páchnoucí vodu, tekoucí z jejich kohoutků. Někdo je musí odhalit, řekl Colton na našich setkáních ekoválečníků. Každý ví, že vyhazují odpad do řeky. Jenom se prostě nemůžeme dostat na jejich pozemek, abychom to dokázali. Pak Colton slyšel o mé mapě kanalizace. Ze zakřiveného betonového stropu visely tenké kořenové úponky jako rozcuchané vlasy. Museli jsme se přikrčit, abychom je nesrazili, když jsme procházeli kanalizací. Vedl jsem skupinu se svou mapou a pomocí čelovky jsem si osvětloval cestu. Halogenová žárovka lampy svítila jen pár stop do tmy, ale byla alespoň dostatečně jasná, aby odhalila všechny překážky v cestě. Nohy jsem měl daleko od sebe, abych nevkročil do tenkého pramínku hnědozeleného kalu tekoucího po dně kanálu. Zachytil jsem několik krátkých záběrů z cesty na svůj iPhone. Detailní záběry
malého pavouka, visícího na stříbrné pavučině na stropě, záběry můr vznášející se blízko mé čelovky jako chlupaté helikoptéry. Naším plánem bylo po cestě nahrát záběry na naše sociální sítě pomocí hashtagu jako hashtag FrogHollowCorruption a hashtag FrogHollowPollution. Svatým grálem by bylo video o ukládání toxického odpadu na pozemcích závodu. Bylo to něco, co mnozí místní tušili, ale do té doby jsem si myslel, že pořídím alespoň nějaké pěkné záběry, které použijí pro budoucí příspěvky nočních jezdců. Zastavili jsme se, abychom si dali přestávku na betonové křižovatce v polovině cesty. Abby i Colton vypadali ve větším prostoru méně úzkostlivě. Zachytil jsem další záběry graffiti na betonových zdech, které zanechali předchozí urban objevitelé. Zvlášť jeden kousek vynikl. Někdo namaloval detailní základovou desku jako něco, co je k vidění ve staré elektronické příručce. Byla namalována černě, kromě jednoho červeného obrázku v jejím středu. Přistoupil jsem blíž, abych viděl lépe. Všechny okruhy vedly ke grotesknímu humanoidnímu panáčkovi s červenou barvou uprostřed. Postava měla zvláštní tvar, obscéně dlouhé paže, další hlavu vyrůstající ze zad a tři červené oči. Když jsem na to zíral, pocítil jsem zvláštní pocit, jako bych dostal šok statickou elektřinou. Na několik sekund mi ten pocit obalil kůži, ale pak se rychle rozplynul. Vyfotil jsem obrázek. Možná ostatní noční jezdci budou znát umělce. Ať už to byl kdokoliv, byl šíleně talentovaný a šíleně strašidelný. Jsme na tom dobře, řekl Colton a podíval se na zlaté hodinky na zápěstí. Pěkný skvost, řekla Abby. Byly to těžké hodinky, jedna z těch oblíbených luxusních značek jako Rolex nebo Branting. Díky, řekl Colton a otočil si hodinky na paží. Byly mého otce. Ach, Abby zmlkla. Všichni jsme věděli o panu Harrisonovi. Jeho smrt byla možná největším faktorem, který vedl Coltonovu misi uzavřít Frog Hollow. Coltonův otec vyrůstal v Tell Pines, čtvrtí hned za řekou od elektrárny. V těch dobách elektrárna vyráběla elektřinu z uhlí a problém znečištění byl mnohem horší. Obyvatelé Tell Pines si léta stěžovali na hnědou vodu vycházející z jejich potrubí a charakteristický zápach ve vzduchu jako zkažená vejce smíchaná se spálenou mědí. Ale protože tato čtvrť byla domovem rodin s nízkými příjmy, z níž téměř všichni byli tmavší barvy pleti, vedení města se prakticky nesnažilo nepořádek uklidit. To trvalo desítky let. Ke skutečné změně na konci 90. let bylo zapotřebí hromadné žaloby a zveřejnění televizního dokumentu Skorumpované srdce Frog Hollow, nominovaného na cenu Emmy. Společnost Frog Hollow Power Company vylepšila svou elektrárnu tak, aby byla šetrnější k životnímu prostředí. Elektrárna byla přeměněna na nejmodernější zařízení na zemní plyn, schopné poskytovat desetinásobek energie při čtvrtinových nákladech.
nikdy ale neposkytli konkrétnější informace. Většina lidí věří, že tímhle vyřešili všechny toxické úniky. Ale alespoň město bezplatně přemístilo všechny obyvatele Tell Pines. Byli umístěni v levných městských domech na druhé straně města, celých 20 mil daleko od elektrárny. Tam se Colton narodil a vyrostl. Čtvrť Tell Pines zůstala opuštěná a demolice byla považována za příliš nákladnou. Celá tato čtvrť byla opuštěna a stala se zdrojem mnoha místních městských legend. Jednou jsem tam byl s nočními jezdci. Bylo děsivé vidět všechny ty předměstské domy pokryté popínavými rostlinami se zabedněnými okny a propadlými střechami. I když ale město přemístilo obyvatelé Tell Pines, mnozí z nich již trpěli celoživotními nemocemi. Obyvatelé, jako pan Harrison, Coltonův otec, trpěl problémy s trávením už od dětství, ale ty se staly vážnými až ve středním věku. V 50 letech pravidelně zvracel krev a nedokázal pozřít žádné pevné jídlo. Ukázalo se, že jde o rakovinu žaludku. Pan Harrison strávil 5 let bojem s nemocí a bojem za osadu s Frog Hollow. Obě bitvy nakonec prohrál. Jak to Colton vysvětlil, nebylo dost důkazů, které by prokázaly, že znečištění způsobilo nemoc. Celá záležitost rodinu zdrtila. Coltonovi bylo v té době pouhých 10 let. Na střední škole se stal hluboce deprimovaným a asociálním. Šikanoval ostatní děti a po škole sváděl bitky na hřišti. Až na střední škole začal navštěvovat terapeuta a vrátil svůj život do starých kolejí. Většina jeho současných spolužáků ani nevěděla, že utrpěl tak hroznou tragédií. To je v pořádku, řekl Colton a otočil ciferníkem hodinek. Chtěl jsem, aby tu byl dnes večer s námi. Abby položila uklidňující ruku na Coltonovo rameno. On je. Uplynulo několik tichých chvil. Seděli jsme tam a poslouchali mělký, stálý pramínek vody protékající kanalizací. Pak Colton vstal a přehodil si těžký batoh přes rameno. Pojďme dál. Slyšíš to? Kanalizace se rozšiřovala a byla téměř dost široká na to, abychom mohli chodit vedle sebe. Byli jsme blízko cíle. Stále jsem vedl a prohlížel si svou mapu. Tady je to zase. Abby naklonila hlavu. Co je tam? Zeptal jsem se. Počkejte, pst. Abby se zastavila. Colton a já taky. Poslouchejte. Slyšel jsem jen naše tlumené nádechy a výdechy pod maskami N95 a občasné kapání vody ze stropu. Ale po chvíli jsem zaslechl to tiché skřípání. Bylo to velmi slabé, tak slabé, že jsem si zpočátku skoro myslel, že je to jen fantazie v mé hlavě. Co je to? Taky to slyším, řekl Colton. Je to před námi, řekla Abby. Měl jsem pocit, že viditelně zbledla. Vytáhl jsem svou věrnou Maglite, těžkou baterku pro případ nouze, a zapnul jsem ji. Nic nevidím, řekl jsem a namířil ji dopředu. Maglite pouze osvětlila větší část betonového tunelu, než paprsek skončil ve tmě. Lidi,
Je to jen nějaká hloupá žába. Colton se prohnal kolem nás a pokračoval v pohybu. Abby a já jsme ho rychle následovali. Nechal jsem baterku namířenou dopředu. Když jsme šli dále, narazili jsme na křižovatku. Málem mi upadla baterka, když Abby zalapala po dechu. Byla první, kdo je uviděl. Zastavili jsme těsně před vjezdem na křižovatku. Stovky jich seděly nehybně ve tmě. Žáby volské. Jejich tlustá zelená těla se ve světle leskla jako slizké kameny. Vytáhl jsem mobil, abych nahrál ten zvláštní výjev. Všude dřepěly žáby. Podlaha, stěny, dokonce jich několik vysedlo ze stropu. Ale to nebylo to nejpodivnější. Všechny jsou otočené stejným směrem, zašeptala Abby. Měla pravdu. Všechny žáby zíraly na malou, modrozelenou houbu, rostoucí uprostřed křižovatky. Měla tvar květiny. OK, to je zatraceně divné, řekl jsem. Viděl jsi někdy něco takového? Zeptala se Abby. Žáby zůstávaly nehybné. Zavrtěl jsem hlavou. Nejpodivnější věc, kterou jsem kdy viděl při průzkumu města, byla skupina krys se slepenými ocasy. Bylo to divné, ale zjevně to nebylo ve vědě úplně neznámé. Později jsem to zadal do Google a zjistil jsem, že jde o fenomén zvaný krysí král. Ale tohle... Viděl jsem spoustu žab v noci, ale nikdy ne tolik a v tak zvláštní formaci. A s tou houbou. Nemyslím si, že by tohle žáby měly dělat, řekl jsem. Podíval bych se na internet, ale tady dole nemám žádný signál. Já taky ne. Abby měla taky vytažený telefon. Pravděpodobně jen odpočívají, řekl Colton. Vypadal neklidně. Jasone, jakou cestou půjdeme dál? Jasone. Zhlédl jsem a najednou jsem si uvědomil, že jsem zíral na houbu stejně jako žáby. Světlé tělo připomínající maso ve tmě slabě zářilo. Promiňte, co? Ta mapa, kudy dál? Před námi jsou dva různé tunely. Cože, jdeme ještě dál? Zeptala se Abby. Jo, řekl Colton a začal vcházet na křižovatku. Coltne, počkej! Ale nic se nestalo. Colton právě odhrnul některé žáby stranou. Všechny se skočily z cesty. Ale vždy se přemístili, aby znovu zírali na houbu. Vidíš, není se čeho bát. Jasone, který tunel? Zkontroloval jsem mapu. Ten vlevo. Pojďte. Tohle se mi nelíbí, řekla Abby. Abby, nevracíme se. Ale ta houba. Je to jen další důkaz, že Frog Hollow tady znečišťuje přírodu, řekl Colton. A další důvod, abychom je dostali. Jasone, co si myslíš? Stáhl si šátek a zíral na mě. Povzdechl jsem si. Obvykle jsem to byl já, kdo řešil jejich partnerské spory. Colton riskoval. Abby byla opatrná. Zatímco já jsem byl někde uprostřed. Nenáviděl jsem být tím, kdo rozhoduje. Mnohem raději jsem šel s proudem. Ale byli jsme tři. Takže dávalo smysl, že budu rozhodovat já. Moje vnitřnosti se klonily k návratu. Nechtěl jsem Abby rozčílit víc, než už byla. Ale pak jsem uviděl výraz na Coltonově tváři. Tichý, doutnající hněv. Touha po pomstě. Vzpomněl jsem si, jak nám Colton
vyprávěl o tom, když naposledy viděl svého otce. Jenom kostra pokrytá proleženinami. A pak moje baterka narazila na něco dále v levém tunelu, kudy jsme se měli dát. Byl to rezavý žebřík a věděl jsem přesně, kam nás to zavede. Už jsme skoro tam, řekl jsem a ukázal na žebřík. Abby na mě vrhla pohled, na který nikdy nezapomenu. Pohled naprostého zmatku. Ale pak řekla, no, tak to pojďme udělat. Rychle jsme prošli mořem žab. Abby a já jsme se ujistili, že budeme přesně následovat Coltonovy kroky, protože zvířata odstrčil svými botami z cesty. Nebylo to zdaleka tak děsivé, jak jsem čekal. Byli jsme za křižovatkou, než jsem si to uvědomil. Pak ke zrezivělému žebříku a zpátky nahoru na povrch. Stálo nás to veškerou sílu, ale Coltonovi a mě se podařilo zvednout kryt průlezu, abychom mohli vylézt ven. Dorazili jsme na předměstí elektrárny, vedle řady nepopsatelných skladišť. Beztvaré budovy poseté bezpečnostními světly, které zalévaly oblast měkkým žlutým šerem. Noční vzduch byl chladný. Obklopovalo nás hluboké rytmické hučení. Byl to zvuk mnoha generátorů a rozvoden elektrárny. V dálce se tyčila hlavní silueta elektrárny. Řada obřích budov bez oken, pokrytých kilometry složitých kovových trubek a zakončených tenkými komíny, které do zatažené noční oblohy chrlily kouř a plameny. Vypadalo to jako cizí město. Všichni tři jsme zůstali schovaní za nízkým křovím a očima hledali nějaké bezpečnostní kamery nebo stráže. Místo se ale zdálo opuštěné. Nikdo kolem není vidět, zašeptal Colton. Znal zřejmě někoho, kdo před lety pracoval v továrně na ostraze. Informátor zmínil, že odlehlá oblast byla mezi půlnocí a 2 hodinami ráno prakticky nehlídaná. Zkontroloval jsem hodinky. Bylo 1:03. Zbývala nám tedy skoro hodina. Dobře, retenční rybník je právě tamhle. Ukázal jsem na tmavou vodní plochu poblíž. Pojďme udělat pár záběrů. Počkejte, Colton zvedl ruku. Co? Co je to? Colton si stáhl šátek. Ve tváři měl zvláštní výraz, jako by mu bylo špatně. Je tu něco, co musím rychle udělat. Zabere to jen pár minut, jen počkejte tady. A než se ho kdokoliv z nás mohl zeptat víc, odběhl do tmy a zmizel ve stínu. Coltone! Abby zašeptala co nejhlasitěji. Vrať se sakra sem, hned! Ale její přítel se nevrátil. Už zmizel za nedalekým skladištěm. Co se sakra děje? Zeptal jsem se. Nevím. Nic ti neřekl? Ne! Abby si stáhla masku. Zjevně byla zmatená a těžce dýchla. Vždycky dělá takové sračky. Jako co? Změna plánu uprostřed běhu. Abby si povzdechla. Nikdy jsem jí a Coltona nepodezíral, že to mají těžké. Všichni ve škole je propagovali jako reprezentativní pár. Abby začala jít směrem, kterým odešel Colton. Pojď, jdeme za ním. Počkej chvíli, řekl jsem. Řekl nám, abychom zůstali tady. To určitě. Nenechám ho zatknout. Musíme za ním jít, než udělá nějakou blbost, řekla Abby. Nebo ještě hůř. Zbytek říkat nemusela. Oba jsme věděli,
že 6 stop vysoký teenager, který se dostane do elektrárny, může mít hrozné následky. Abby a já jsme zůstali dřepět u země a jako úkryt jsme použili blízkou hromadu listí. Zaslechli jsme, jak nedaleko nás zněli cvrčci. Nasadili jsme si masky zpět. Kdyby nás zachytili nějaké bezpečnostní kamery, alespoň by neviděli naše tváře. Zabiju ho, řekla Abby potichu. Tehdy jsem zahlédl pohyb. Abby, tam! Ukázal jsem na oblast vzdálenou zhruba 100 jardů. Byl to Colton. Mířil k elektrické rozvodně. Poli obřích kovových transformátorů a jističů, spojených křižujícími se dráty. Tato oblast byla zdrojem hlubokého rytmického hučení, které prostupovalo vzduch od chvíle, kdy jsme dorazili na pozemek elektrárny. Co to sakra dělá? Zeptala se Abby. Colton si sundal svůj těžký batoh a postavil ho vedle největšího transformátoru. Pak odstranil kovovou krabici pokrytou barevnými dráty. Byl k ní připojen starý vyklápěcí telefon. Pane bože, Abby si zakryla ústa. To je... Colton opustil objekt u transformátoru a rozběhl se směrem k naší pozici. Nevšiml si, že se schováváme ve stínu, dokud se nepřiblížil. Tehdy se jeho výraz změnil ve vztek. Co tady sakra děláte? Co si kurva? Abby skoro hyperventilovala. Coltne, prosím, řekni mi, že to není bomba, řekl jsem. Řekl jsem vám oběma, abyste zůstali u průlezu. Coltne, je to bomba. Colton se usmál. Opravdu si myslíš, že nějaké hloupé video zastaví tuhle společnost? Řeknou, že je to vymyšlené. A pokud ne, přivedou další inspekci a společnost je podplatí jako vždy. Byl tak vzrušený, že mluvil téměř normálním hlasem. To není sranda, řekla Abby. Mluvíme o obvinění z terorismu. Nechceš? Vím přesně, co chci, řekl Colton a téměř křičel. V tu chvíli jsem to uviděl. Telefon v Coltonově kapse u vesty. Odpalovač, jen pár centimetrů daleko. Mohl jsem ho snadno chytit. Tohle může být můj jediný pokus. Není čas přemýšlet. Popadl jsem telefon. Moje prsty sevřely plast. Ale Colton mě chytil za ruku. Co sakra? Všechno se to seběhlo tak rychle. Otázka několika sekund. Zápasili jsme o vyklápěcí telefon, ale Colton byl mnohem silnější. Vytrhl mi ho z rukou a telefon se otevřel. Pak jeho palec omylem stiskl tlačítko volat. Statický výboj mu popálil prst. Bomba byla malá, ale silná a zatraceně nahlas. Okamžitě to roztrhlo transformátor na kusy a všude vyslalo jiskry a šrapnely. Malý kousek se zabodl Abby do sténa. Světla zhasla. Byla taková tma, že jsem si ani neviděl ruce před obličejem. Hučení ustalo. Cvrčci přestali. Ustal veškerý hluk. Na několik sekund bylo smrtelné ticho. Pak jsem zaslechl něco, co mě bude pronásledovat po zbytek mého života. Vzdálený zbor výkřiků. Bylo to, jako by stovky, ne-li tisíce lidí křičeli v agónii. Některé hlasy zněly staře a křehce. Některé zněly jako děti. A některé nezněly vůbec lidsky. Jednohlasně plakali, jako by byli všichni součástí
jednoho celku. Řady úst spojené s obřím zvířetem. Neměl jsem ponětí, co to bylo za výkřiky, ale jednou věcí jsem si byl jistý. Všechny přicházely zevnitř elektrárny. Země se chvěla jako při zemětřesení. Všichni tři jsme spadli na zem. Slyšel jsem praskání betonu v okolních budovách. Země se rozpadala. Myslel jsem, že celý svět skončí. Ale pak se energie vrátila a ječící sbor ustal uprostřed ječení. Nějaký záložní generátor se zřejmě spustil. Hučení naplnilo vzduch. Cvrčci zase cvrlikali. Všechno vypadalo normálně. Posadil jsem se a všiml si krvavé rány na noze Abby. Abby, ty jsi... Ale nevěnovala pozornost své ráně. Abby se krčila nad koltnem a vypadala šokovaně. On nedýchá. Colton ležel nehybně na zemi a pravou rukou stále svíral vyklápěcí telefon. Byl ohořelý a jeho ruka byla opálená. Abby začala provádět KPR, když se Colton náhle probudil. Oči měl vykulené, jako by mu měli vyskočit z hlavy. Coltne! Zíral na nás, jako bychom byli cizí. Musíme se dostat, Colton vykřikl. Byl to hlasitý, uši trhalící výkřik. Bylo to tak hlasité, že jsem si musel zacpat uši. Abby začala plakat. Věděli jsme, že je konec. O několik sekund později na nás dopadlo tucet baterek. Baterky byly připojené k puškám. Obličejem k zemi, hned! Ruce za záda! Byli jsme obklopeni bezpečnostními pracovníky. Abby a já jsme si lehli podle pokynů, ale Colton tam jen ležel a zíral na noční oblohu. Oči a ústa do kořán. Cítil jsem, jak se mi kolem zápěstí sevřely studené kovové manžety. Jsem zatčen. Klid. Ochranka elektrárny vytáhla Abby a mě na nohy. Ruce jsme měli spoutané za zády. Stráže měli na sobě taktické neprůstřelné vesty. Takové věci, které byste viděli nosit speciální jednotky. Rozhodně to ale není to, co bych očekával od energetické společnosti. Hlavy jim zakrývaly plynové masky. Jejich hlasy byly filtrovány přes malé reproduktory připevněné k maskám. Ostatní strážci Coltna popadli. Stále ležel na zemi v katatonickém stavu. Neviděl jsem, co se stalo pak, protože mi někdo zakryl hlavu tlustou černou látkovou taškou. Uvnitř byla černočerná tma. Dokonce i zvuk byl tlumený. Bože, moji rodiče mě zabijou, pomyslel jsem si. Byl jsem jejich nejstarší syn, ten zodpovědný. Nikdy jsem se nedostával do problémů. Vždy jsem měl dobré známky. Ani nevěděli, že jsem součástí nočních jezdců. Všechny naše městské průzkumné mise byly v noci, kdy jsem údajně spal v domě svých přátel, členů nočních jezdců. Nedokážu si představit, co to pro ně bude, až se dozvědí, že jsem vnikl do elektrárny. Ne, že jsem byl součástí bombového útoku. Že jsem terorista. Stráže nás odvedli o tucet jardů dál. Byli jsme umístěni do zadní části SUV nebo dodávky. Nějaké velké auto. Moc daleko ale nejelo. Když jsme vystoupili, vzduch byl klidný. Jako bychom byli ve vakuově uzavřené místnosti. Mé kroky
se odrážely od vzdálených zdí. Podrážky mých bot vrzaly na podlaze, pravděpodobně dlaždice. Co je to za místo, přemýšlel jsem. Nějaká černá základna CIA? Byli jsme vedeni do vězeňské cely? Nebo na něco horšího? Nejste zatčen, ozval se poblíž ženský hlas. Myslím, že nás doprovázela. Zněla znepokojeně, ale zároveň laskavě. Jemně. Tak proč jsem v poutech? Pro vaši vlastní bezpečnost, řekla žena. Její hlas zněl také filtrovaně. Pravděpodobně mluví přes plynovou masku nebo ochranný oblek. Bezpečnost? Jak bychom byli sami sobě nebezpeční? Moje kroky přecházely od skřípění ke kovovému řinčení. Řinčení, řinčení, řinčení. Zvuky byly teď blíž, byly hlasitější. Vešli jsme do malé místnosti. Někdo mě přivedl k židli a donutil mě si sednout. Připoutali mi ruce a nohy ke kovovému rámu židle. Potom mi sundali látkový sáček z hlavy. Co? Seděl jsem ve velké místnosti bez oken, s kovovými trubkami, pokrývajícími stěny a strop. Strážci, kteří mě tam vedli, rychle opustili místnost a zavřeli za sebou ocelové dveře. Jediný východ. Jasone, kde jsme? Natáhl jsem krk. Abby seděla na židli, obrácená opačným směrem. Také přivázaná. Nevím. Viděl jsi, co se stalo Coltonovi? Přerušilo nás hlasité pištění. Zpětná vazba mikrofonu. Pak jsem znovu zaslechl hlas té laskavé ženy, filtrovaný reproduktorem někde uvnitř místnosti. Buďte v klidu, proces dekontaminace bude trvat jen několik sekund. Může to vypadat děsivě, ale slibujeme, že to bude bezbolestné. Bezbolestné? Trubky pokrývající každý centimetr místnosti začaly sytě oranžově zářit. V tu chvíli mi hlavou prolétla hrozná myšlenka. Připadal jsem si, jako bych byl společně s Abby v obří peci. A právě to nastavili na maximální teplotu. Záře zesílila a kňučení sílilo. Ale nebylo tam žádné teplo. Pokud něco, vzduch v místnosti byl chladnější než předtím. Studený. Ledová zima. Pokusil jsem se otevřít ústa, abych promluvil, ale najednou mě přemohlo vyčerpání. Moje oční víčka stěžkla a byla jako z olova. A než jsem si uvědomil cokoliv jiného, tma. Probudil jsem se zalapáním podechu. Ležel jsem v nemocnici. Moje oblečení bylo pryč. Byl jsem nahý. Kolem mě pípaly a vířily různé lékařské přístroje. Na hlavě, krku a hrudníku jsem měl připevněné elektrody. Obličej mi zakrývala kyslíková maska a do pravé paže mi zavedli infuzi. Snažil jsem se pohnout rukama, ale byly připoutané. Byl jsem připoután k posteli. Jsem si jistý, že by řekli, že to bylo pro mou vlastní bezpečnost. Ale rozhodně mi to připadalo, jako bych byl vězen. Zkontroloval jsem své okolí. Místnost neměla žádná okna, alespoň ne navenek. Bylo tam jedno okno, ale odhalovalo jen sousední místnost, podobně vyznobenou lékařským vybavením. Jsem na jipce? Nedokázal jsem říct, jestli je ještě noc, nebo už další den. Nebo, že je dokonce o několik dnů později. Abby a Colton
nebyly nikde vidět. Do místnosti vstoupil muž. Byl vysoký a měl na sobě celotělový ochranný oblek. Ahoj, kde jsem? Bál jsem se, že můj hlas je tlumen kyslíkovou maskou. Muž se na mě podíval, vypadal jako nějaký starý vysokoškolský profesor. To je v pořádku, právě provádíme několik dalších testů. Testy? Testy na co? Kde jsou moji přátelé? Muž neodpověděl. Otočil se, kontroloval přístroje a psal si poznámky do iPadu. Tehdy jsem uviděl vyzdobený symbol na zadní straně jeho ochranného obleku. Skoro jsem zalapal po dechu. Byl to stejný symbol jako deska z obvody, kterou jsem viděl v kanálech. Ta se všemi dráty, které vedly ke grotesknímu humanoidnímu tvaru. Symbol nedoprovázel žádný nápis. Kde jsem? Stále žádná odpověď. V přilehlém nemocničním pokoji se rozsvítilo světlo. Sledoval jsem oknem, jak do něj někoho vezli na nosítkách. Pacienta jsem sotva viděl. Jen letmý pohled mi prozradil, že to byla žena. Měla na sobě uniformu z elektrárny. Její kůže byla bledá, téměř průsvitná. Ale to nebylo to, co mě přimělo křičet. Co mě přimělo křičet, byly houbové výrůstky, které jí vyrážely z očních důlků a z úst. Byly modrozelené a ve tvaru květin pod zářivkami slabě zářily. Houby kvetly a odhalovaly malá ústa uvnitř. Drobná, křičící ústa. Výkřiky byly pronikavé, jako pára vycházející z varné konvice na čaj. A jakmile jsem je uslyšel, vykřikl jsem také. Jako nedobrovolná reakce. Jakoby ten křik byl nakažlivý. Člověk, který mě sledoval, popadl injekční stříkačku a vpíchnul ji do infuze. Jakmile stiskl píst, za malý okamžik mě přemohl spánek. Tma. Probudil jsem se na úzké posteli a hned jsem se posadil. Byla to noční můra? Měl jsem na sobě obyčejnou modrou kombinézu. Pozitivní bylo, že už jsem nebyl připoutaný. Podíval jsem se kolem sebe. No do háje. Byl jsem uvnitř malé vězeňské cely bez oken. Jen postel, umyvadlo a záchod. Vchod zakrývaly tlusté kovové mříže. Nejsem zatčen, co? Za mřížemi ležela prázdná chodba. Žádné značení, žádná okna. Nic, podle čeho bych mohl poznat, kde jsem sakra byl. Pak jsem zaslechl něco, co mi dalo naději. Jasone, jsi vzhůru? Byla to Abby. Zněla blízko. Kde jsi? V celé vedle té tvojí. Přivezli nás sem z nemocnice. Kdo? Lidé z elektrárny, řekla Abby. Myslím, že jsme pořád tady. Myslím, že jsme někde pod hlavními budovami. Hlavou se mi honilo milion otázek. Kolik toho Abby věděla? Kolik toho viděla? Viděla tu houbu? Bylo to vůbec skutečné? Nebo jen nějaká drogami vyvolaná halucinace? Abby, řekl jsem nakonec. Co se nám stalo? Kde je Colton? Nevím. Její hlas byl chraplavý. Jakoby plakala. Jsme něčím kontaminovaní? Ne. Skoro jsem poskočil. Někdo stál přímo před mou celou. Asijská žena.
kolem 40 let, oblečena v luxusním obleku na míru, nakrátko ostříhaná a s vážným výrazem. Po stranách jí stáli dva svalnatí strážci, držící AR-15. Než se mohl promluvit, co jste tu vy tři dělali? Neřekneme nic, dokud nám neřekneš, co se stalo našemu příteli, řekla Abby. Zněla vzdorovitě, ale v jejím hlase byl silný podtón strachu. Žena našpulila rty. Omlouvám se. Začněme od začátku. Jmenuji se Yumiko. Jsem novým vlastníkem Frog Hollow. Zařízení, které jste se vy tři právě pokusili vyhodit do povětří. Nechtěli jsme. Slova mi jen vytryskla z úst. Ale jakmile jsem je řekl, věděl jsem, jak směšně znějí. Evidentně viděli výbuch a jeho následky. Chci říct, nikdy jsme neplánovali, zastavil jsem se. Nechtěl jsem svalit vinu na Coltona. Nevěřili by mi, i kdybych se snažil. Co kdybys mi nejdřív řekl své jméno? Ne, řekla Abby. Nemáte právo nás takhle zadržovat. Vy nejste policie, tohle je... Co? Únos? Yumiko se zasmála. Nemáte ani ponětí, kolik problémů jste způsobili. Přecházela sem a tam mezi našimi sousedními celami a pokračovala. Udělali jste na tomto zařízení nesmírné škody. Stále neznáme úplný rozsah, ale bude trvat dlouho, než se vše vrátí do normálu. A pokud jde o vašeho přítele, momentálně je na našem oddělení intenzivní péče a trpí toxickým šokem. Toxický šok? Kolik toho víš o tomto místě? Yumiko se mi dívala do očí. Nic, skoro jsem řekl. Colton byl ten, kdo se zabýval veškerým výzkumem elektrárny. I když to bylo podle něj poměrně málo. Veřejných informací o nejmodernějším zařízení na zemní plyn bylo jen velmi málo. Podle Coltona, který trávil hodiny prohledáváním internetu, byly podrobnosti nepříjemně vágní. Podívej se, policie je už na cestě, řekla Yumiko. Ale můžu ti pomoct, když mi dáš něco, s čím bych mohla pracovat. Stále přecházela. Zapojil se do toho bombového útoku ještě někdo další? Žádná odpověď. Jak dlouho jste plánovali tuto operaci? Žádná odpověď. Viděl jsi dnes večer něco, co jsi nedokázal vysvětlit? Něco neobvyklého? Stále nic. Abby pokračovala ve svém mlčení hned vedle. Ale začínal jsem být nervózní jako čert. Tahal jsem si vlasy a třel si spocené dlaně o kalhoty kombinézy. Yumiko se do toho vložila. Přestala přecházet mezi buňkami a soustředila se jen na mě místo na nás oba. Nemusím jim říkat o té bombě, víš? Mohla bych jednoduše říct, že jsi vnikl na pozemek a omylem spustil přepětí. Její duhově zelené oči se zahleděly do mých. To jsme jen my, řekl jsem. Jen my tři. Jasone, vyhrkla Abby naštvaně odvedle, ale zarazila se, když poznala své fopa. Jason? Yumiko se usmála. No, Jasone, mohl bys mi říct víc o tom plánu, který jste vy tři vymysleli? Bude náš přítel v pořádku? Zeptal jsem se. Jeho stav je stabilizovaný, ale bude chvíli trvat, než se úplně uzdraví. Slyšeli jsme křik, když bomba vybuchla. To byly výkřiky našich zaměstnanců. Báli se o život.
Neznělo to jako lidský křik, řekl jsem. Omlouvám se, vy jste ten, kdo vede tento výslech, zeptala se Yumiko. Teď odpovíš na mé otázky, nebo ti až přijdou úřady, nemůžu pomoct. Nic neříkej, vyhrkla Abby odvedle. Musel jsem silou zavřít ústa. Moje mysl byla plná tolika nezodpovězených otázek. Tolik palčivých záhad. Ale Abby měla pravdu. Víc nemělo cenu říkat. Nemohli jsme věřit ničemu, co řekli pracovníci elektrárny. Jaký důvod by měli, aby nám pomohli? Poté, co jsme se údajně pokusili vyhodit do povětří jejich elektrárnu. Počkáme, až dorazí policie, řekla Abby s určitou rozhodností. Děkuji. Yumiko si dlouze povzdechla a zírala na podlahu. Fajn, řekla. Pak se podívala zpátky na mě. Chtěla ještě něco říct, když v kapse jí zavibroval telefon. Yumiko jej vytáhla a odpověděla. Ano? Odpověděl tlumený hlas. Neslyšel jsem, co ten člověk na druhém konci říká, ale znělo to zběsile, přímo vyděšeně. Yumiko celou dobu nepromluvila, jen si držela telefon u ucha a poslouchala. A její tvář byla každou další vteřinou čím dál znepokojenější. Nakonec zavěsila. Co to bylo? Zeptal jsem se s odkazem na hovor. Yumiko se na mě jen podívala s tím zvláštním výrazem, jako má jelen ve světlech reflektorů. Pak pokynula svým ozbrojeným strážcům a všichni tři odešli chodbou a zavřeli za sebou dveře. Hej! Zakřičel jsem. Počkejte! Co se děje? Zapomeň na to, řekla Abby. Nic nám neřeknou. Přitiskl jsem se blíže ke stěně, která byla mezi námi. Jak je na to noha? Dobrý. V nemocnici to spravili. Ty jsi tam byla taky? Myslel jsem na oběť pokrytou tou plísní na jipce. Viděla také tu ženu? Abby, co se tady sakra opravdu děje? Slyšela jsi ten křik, že? Když vybuchla bomba? Nevím, co jsem slyšela, řekla Abby. Ale nemyslím si, že tohle místo běží na zemní plyn nebo uhlí. Nebo co to sakra říkají veřejnosti. Co myslíš? Viděl jsi ty ozbrojené stráže? Jo, viděl. Připadá mi to jako něco vojenského, řekla Abby. Jako nějaký přísně tajný projekt. Elektrárna je jen zástěrka. Armádní? Jo, jako by tady stavěli zbraně nebo co. Máš pravdu, možná chemické zbraně? Viděl jsem někoho v nemocnici. Ona vypadala, jako by měla nějakou nemoc, povzdechl jsem si. Za to půjdeme do vězení, že? Abby začala odpovídat, ale stichla, protože všechna světla v budově najednou zhasla a uvrhla nás do naprosté tmy. Hovno, další přepětí? Odněkud z hlouby budovy byl slyšet tlumený křik. Příliš daleko na to, abychom rozeznali, co říkají. Ale bylo tam hodně hlasů a všechny zněly zběsile. Téměř v tom okamžiku, kdy jsme zaslechli hlasy, je nahradili výstřely. Vzdálenými chodbami se rozlehla palba z kulometů. Běžel jsem do zadní části cely a skrčil se za lůžkem. Ježiši, znělo to, jako by zuřila válka. Abby musí mít pravdu. Tohle je nějaká vojenská základna. Schoulil jsem se do klubíčka, zavřel oči
a doufal, že to brzy skončí. Výstřely utichly, ale byly nahrazeny něčím horším. Silné rány, jedna po druhé. Zvuky mi v mysli vytvořily odporný obraz. Těla narážející na podlahu, krev stříkající na stěny. Konečně dunění ustalo. Všechno bylo tiché. Nechal jsem ale oči zavřené. Po několika sekundách se řada měkkých žlutých nouzových světel rozblíkala k životu. Pak jsem zaslechl vrzání kovových dveří. Otevřel jsem oči. Dveře do mé cely byly pootevřené. Stále jsem se hrbil v zadním rohu místnosti a děsil se toho, co se skrývalo v šeru za ním. Dokud jsem neuslyšel známý hlas. Jasone? Colton stál před mou celou. Měl na sobě stejnou kombinézu jako já. Pravou ruku měl obvázanou, ruku, která držela vyklápěcí telefon. Ale jinak vypadal nezraněn. Je to v pohodě, lidi, můžete vyjít ven. Abby vyšla ze své cely jako první. Úžasle zírala na svého přítele s otevřenou pusou. Ty jsi... Colton přikývl. Abby ho spěchala obejmout. Myslela jsem, že jsi mrtvý. Colton ji políbil na čelo. To je v pořádku, zlato. Byl to jen elektrický šok. Zvedl ovázanou ruku. Už jsem v pořádku. Postavil jsem se na nohy. Slyšeli jsme výstřely. Vím. Colton mě poháněl kupředu. Pojďte, vysvětlím to cestou. Vyšel jsem z cely. Chodba za ní byla prázdná, nepopsaná a bez oken, jako mnoho jiného v zařízení. Stíněný prostor osvětlovala pouze nouzová světla. Na chodbě byla hrstka dalších vězeňských cel. Všechny byly prázdné. Tudy. Colton nás vedl opačným směrem, než šla dříve Yumiko a její ozbrojené stráže. Kam jdeme? Zeptala se Abby. Pryč odsud, sakra. Abby a já jsme byli těsně za ním. Naše oči šlehaly na všechny strany a hledali další dozorce nebo vězně. Byl jsi tady s námi zavřený? Zeptal jsem se. Na tomhle oddělení ne, řekl Colton. Byl jsem v jiné sekci, ale někdo mi pomohl vypadnout. Další vězeň. Kdo? Zeptala se Abby. Ash, řekl Colton. Pracoval tady, dokud se nestal informátorem a oni ho nezavřeli. Zdá se, že i zaměstnanci už měli dost toho, jak je tohle místo řízeno. Coltonovo čelo pokrýval tenký lesk potu. Oči měl rozšířené. Vypadal unaveně, jako by byl nabitý adrenalinem. Ash přišel na způsob, jak hacknout zámky na našem oddělení. A kde je Ash teď? Zeptala se Abby trošku podezřívavě. Coltonův obličej posmutnil. Věděl jsem to ještě předtím, než to řekl. Nezvládl to. Takže po tobě stříleli? Myslel jsem na výstřely, které jsme slyšeli dříve. Znělo to, jako by ve vedlejší místnosti zuřila válka. Ve stejné době jsme se dostali ven, řekl Colton. Někteří se bránili, ostatní běželi, jako já. Došli jsme nakonec chodby. Colton se sklonil a odstranil kovový panel poblíž podlahy. Měl jsem štěstí, že jsem to zvládl. Otřel si pod čela. Ale Ash mi řekl o způsobu, jak se můžeme odsud dostat. Dokončil odstranění panelu a odhalil malý, tmavý tunel za ním. Vypadalo to jako nějaká přístupová šachta plná zamotaných kabelů. Sotva dost velká na to, aby se skrz ní někdo z nás protlačil. Nejméně ze všech Colton. Tudy?
zeptala se Abby a její podezření vzrostla. Přikrčil jsem se. Přístupová cesta byla příliš tmavá, než aby bylo vidět, kam vede. Zdálo se, že tunel se asi po 12 stopách ostře stáčí doprava. Ale jakou jinou možnost jsme měli? Byli jsme teď zločinci a u každého východu byli pravděpodobně ozbrojení strážci. Není to tak, že bychom mohli vyjít předními dveřmi, řekl jsem. Abby se usmála, zírala do chodby. Jsi si jistý, že to je ten správný strašidelný zadní vchod, o kterém se Ash zmínil? Jo, byl opravdu specifický, řekl Colton. Vím, že to vypadá těsně, ale... Colton se zhluboka nadechl a protlačil svá široká ramena vchodem do tunelu. Teď mu trčeli jen zadek a nohy. Pokud se vejdu, pak zmizel v tunelu. Otočil jsem se k Abby. Běž jako druhá, půjdu poslední, jen pro případ. Abby si povzdechla. Plazili jsme se po čtyřech stísněným průchodem. Nejdřív Colton, pak Abby, nakonec já. Myslel jsem, že kanalizace může být klaustrofobická, ale tohle bylo mnohem, mnohem horší. Uvolněná kabeláž mi připadala jako malí hadi, kteří se třeli o moje záda. Nikdy v životě jsem nechtěl vypadnout z nějakého místa tak rychle. Pořád jsem se bál, že mě zasáhne elektrický proud, ale zdálo se, že žádný z drátů není pod napětím. Většina energie budovy byla stále mimo. Naštěstí tunel nebyl dlouhý. Proplazili jsme se pár úzkými zatáčkami a pak před sebou spatřili světlo. Je to denní světlo? Zeptal jsem se. Přes Coltonův velký trup jsem neviděl. Ne, ale už se blížíme. Colton a Abby se odplazili a dali mi první pohled na náš cíl. Zdálo se, že je to obrovský prostor. Ozývalo se hlasité, pravidelné syčení. Nemohl jsem to úplně zařadit. Ne, dokud jsem nevylezl z tunelu. Co to k sakru? Byli jsme v obrovské komoře, plné obřích kovových trubek. Místnost musela být stovky stop vysoká a bůh ví jak široká. Nekonečné trubky mi připomněly ta zábavná tunelová bludiště, která jsou k vidění na hřištích. Tyto tunely byly ale vyrobeny z šedého, nevýrazného kovu a mnoho z nich pravidelně vypouštělo páru, zdroj syčení, které jsem slyšel v přístupovém tunelu. Kde jsme? Zeptala se Abby. Ash se o tomhle místě zmínil, řekl Colton. Je to ventilační centrum. Tyto trubky odvádějí páru, odpadní vodu a různé plyny z jádra. Kde je cesta ven? Hledal jsem v okolí značku Východ, ale žádnou jsem nenašel. Nebyla tam ani okna. Všechno světlo vycházelo ze žlutých nouzových panelů, které byly umístěny po různých místech v blízkosti podlahy. Takže většina místnosti byla zahalena ve stínu. Kudy to jen? Colton si prohlížel naše okolí. Tudy. Vešel hlouběji do místnosti a jeho tělo zmizelo za nějakými nízko visícími trubkami. Kondenzát z trubek unikal na betonovou podlahu. Počkej, Abby běžela za ním a já zase za ní. Co? Řekl Colton a zastavil se. Tohle mi nepřipadá jako správný směr, řekla Abby. Zdá se, že míříme hlouběji do elektrárny, ne z ní. Takhle to řekl Ash. Jsi si jistý? Jak dlouho si s tím mužem vůbec mluvil? Naše cely byly těsně vedle sebe. Zná každý centimetr tohodle místa. Jasone, Abby se na mě otočila. Co myslíš?
Do prdele. Bylo to tady znova. Stejně jako u žab v kanalizacích, jsem byl tím rozhodujícím hráčem. Abby, jakou jinou cestu bychom zvolili? Nevím, ale tohle... Hlas se jí vytratil. Zdála se hluboce zamýšlená. Podívej, Ash tohle místo zná zevnitř i zvenku, řekl Colton. Věř mi, jdeme správnou cestou. Podíval jsem se na Abby. Vypadala znepokojeně. A její intuice se téměř nikdy nemýlila. Jasone, no tak chlape, řekl Colton. Už bychom odsud byli pryč, kdybychom si tady nepovídali. Byl jsem stále nejistý. Chvíli jsme tam všichni mlčky stáli. Colton se nakonec vydal dál do místnosti. Můžete jít se mnou, jestli chcete, ale udělejte to radši hned. Stráže to tady budou brzy prohledávat. Jakmile Colton odešel, Abby ukázala na těžkotonážní hasák, který ležel na zemi poblíž nás. Vezmi to. Co? Jen pro případ. Přišlo mi zvláštní, že nepožádala svého přítele, aby on popadl zbraň. Colton byl očividně mnohem silnější než já. Možná, že její nedůvěra nebyla ani tak k Ashovi, jako k němu. Drž se u mě, řekla Abby, když jsme začali sledovat Coltona. Popadl jsem klíč. Kovová tyč byla v mých spocených rukou těžká a studená. Abby, Jasone, jdeme, řekla Abby. Sevřel jsem klíč, vyděšený myšlenkou na jeho použití. Nikdy předtím jsem ani nebyl v boji. Teď jsem tu byl a držel jsem zbraň schopnou lámat kosti. Nebudu to muset použít, řekl jsem si. Opakoval jsem si to pořád dokola jako mantru. Abby a já jsme toho dnes v noci hodně prožili. Jsme prostě příliš úzkostliví. Colton nás odsud vyvede. Jdeme domů. Moji rodiče mě zabijou. A policajti budou pravděpodobně čekat, aby mě zatkli. Ale ty věci budu řešit později. Nejprve vypadněme z tohoto děsivého, zasraného místa. Pojďte. Colton zněl blízko, skrytý za tlustou várkou hadiček. Jeho hlas byl vší tou párou mírně tlumený. Abby tudy prošla jako první. Zřetelně jsem slyšel, jak zalapala po dechu, jakmile dorazila na druhou stranu. O můj bože. Běžel jsem napřed. Abby mě popadla za paží, jakmile jsem prošel kolem ní a zabránila mi jít dál. Co to? Stáli jsme v ohořelé části místnosti. Vypadalo to, jako by prostorem projel mohutný požár. Většina trubek byla roztavená. Na podlahu kapal skapalněný kov. Coltone, zavolala Abby. Nebyl nikde vidět. Bylo to tak tiché. Až příliš tiché. A pak naší pozornost upoutal náhlý kašel. Přicházelo to spoza nedaleké přepážky. Coltone? Vydali jsme se směrem k hluku. Hlas zněl chraplavě. Jako by se někdo snažil dýchat. Vdechl Colton nějakou náhodou toxické výpary? Najednou jsem si opravdu přál, abychom znovu měli naše respirátory. Coltone, kde jsi? Abby a já jsme se plížili k přepážce. Byla úplně černá. Její roztavený povrch byl hrudkovitý a baňatý. Když jsme se přiblížili, viděl jsem, že povrch má výrazný tvar. Vypadalo to zvláštně povědomě. A sakra. Abby odskočila. Byla první, kdo si toho všiml. Přistoupil jsem blíž. Kašel se rychle změnil v bolestné sténání. Sténání naprosté agonie.
teprve potom jsem viděl, jak se otevřela část přepážky. Na jeho ohořelém povrchu se vytvořila díra. Ne, žádná díra. Byla to ústa. Přepážka měla ústa. A bylo to sténání, ne křik. Zblízka jsem viděl, jak hrudkovitý povrch stěny měl tvar lidského těla. Rozpoznal jsem jen ohořelou uniformu se symbolem na desce plošných spojů. Stejný symbol, který jsem viděl v kanálech a později na jípce. Byli jsme hned vedle zaměstnance elektrárny, který se rozstavil do přepážky. Byl srostlý s konstrukcí, ale nějak byl stále naživu. Otevřel se pár krví podlitých očí a zíral na Abby a mě. Prosili o smrt. Do prdele, řekla Abby. Běželi jsme opačným směrem a snažili se dostat co nejdál od té příšery. Ale ten křik nás sledoval. Byly tam desítky dalších lidí, všichni srostlí se zuhelnatělými zbytky zdí a potrubí. Abby a já jsme se otáčeli různými směry, ale nemohli jsme najít cestu zpátky. Byli jsme ztraceni v opravdovém pekle. Pane Bože, Coltne! Abby plakala. Kde sakra jsi? Zíral jsem na napůl rozstavená těla, která nás obklopovala. Byl Colton jedním z nich? Vstoupili jsme do nějaké oblasti pro testování chemických zbraní? Je mi líto, že jste to museli vidět. Ash se o tomhle nezmínil. Otočil jsem se. Colton stál hned za námi. Vypadal klidně, dokonce až mírumilovně. Ale v ruce držel pistoli. Colton ji držel v pravé ruce, v té, která stiskla spoušť bomby. Sundal si obvazy a odhalil ohořelé maso. Coltonova popálenina se zvětšila a začala se mu plazit po pravé paži. Ach, Ježíši, Coltone, řekla Abby a přiblížila se ke mně. Nechtěl jim ublížit, řekl Colton. Spojení lidé teď křičeli hlasitěji, jako by jim Coltonova přítomnost přinášela další bolest. Ale zavřeli ho a mučili ho dnem i nocí. Ash chce být jen svobodný. Pak tomu všemu bude konec. Moje prsty sevřeli klíč pevněji a snažili se udržet klidný hlas. Kamaráde, si není ti dobře? Musíme tě odsud dostat, řekla Abby. Dostat tě do nemocnice. Je mi špatně? Colton se usmál. Jeho oči modře zářily jako houba, kterou jsme viděli dříve. Dostalo se do něj něco? Nakazilo ho to? Co když to nakazilo i nás? Tento svět není v pořádku, řekl Colton. Podívejte se kolem sebe. Ukázal na ohořelá těla křičící do tmy. Oni jsou nemocní. Otravují všechno. Ale můžeme to zastavit. Musíme ho jen osvobodit. Koho osvobodit? Eše, zařval Colton. Ukázal mi způsob, jak to všechno ukončit. Přivést zemi zpět do stavu, v jakém byla, než jsme ji začali ničit. Miláčku, prosím, odhoď tu zbraň, řekla Abby. Pojďme odsud pryč. Odhoď zbraň, Coltone, dodal jsem.
Colton si těžce povzdechl. Fajn, řekl a stiskl zbraň v ohořelé ruce. Během několika sekund se kov proměnil v roztavenou kapalinu, která kapala na betonovou podlahu. Colton se na nás vrhl. Máchl jsem francouzským klíčem, jak nejsilněji jsem mohl. Colton ho ale chytil do popálené ruky. Cítil jsem intenzivní horko, jako bych se právě dotkl vařící vody. Okamžitě jsem klíč pustil. Chvíli předtím, než se změnil v roztavený kov. Běž! Abby a já jsme sprintovali pryč a schovali jsme se pod blízké potrubí. Běželi jsme hlouběji do bludiště. Míjeli spálené části potrubí, ohořelé počítačové stanice, roztavené zdi. Celou dobu nás pronásledovaly zvuky tříštícího se kovu. Colton nás doháněl. Země duněla jako při zemětřesení. Kam jdeme? Nevím, řekl jsem. Bylo mi to jedno. Dokud jsme zůstali naživu a nebyli zataveni do zdi jako ostatní ubohé duše kolem nás. Jasone! Abby ukázala na dveře ve vzdáleném rohu. Zářil nad ním jasně červený nápis Východ. Konečně. Zamířili jsme ke dveřím, ale daleko jsme se nedostali. Coltonova cesta zkázy za námi způsobila prasknutí řady trubek nad hlavou a rozlítí horké odpadní vody všude kolem. Abby a já jsme se pokusili utéct před proudem, ale ten nás rychle předběhl, což způsobilo, že jsme uklouzli a spadli do čvachtajícího odpadu. Voda byla teplá, špinavá a hořká. Něco z toho se mi dostalo i do úst, když jsem se snažil popadnout dech. Abby! Vykřikl jsem, ale ztratila se v potopě. Voda mě neustále unášela až na opačný konec místnosti, kde stála skupina mohutných postav. Popadla mě ruka v rukavici a vytáhla mě z proudu. Krátce jsem viděl, jak Colton běží zatopenou budovou a míří přímo ke mně, když v tom... zavalil ho obrovský oblak ledového kouře. Colton zavrávoral. Na obličeji a rukou se mu vytvořily ledové krystaly. Podíval jsem se na svou stranu. Popadla mě jedna z ochranky elektrárny s obličejem zakrytým plynovou maskou a tělem pokrytým taktickým brněním. Další strážný stál vedle ní a držel něco, co vypadalo jako masivní plamenomet. Jen místo plamene tato zbraň chrlila valící se oblaka ledového kouře, který zahalil Coltona. Přestal se hýbat. Je mi líto, že si to musel vidět, řekl filtrovaný hlas. Byla to osoba, která mě vytáhla nahoru. Její hlas zněl povědomně. Yumiko? Žena přikývla. Byla vlastníkem elektrárny. Teď můžeš přestat, řekla Yumiko svému partnerovi. Strážný vypnul přístroj a bílé mraky obklopující Coltona se rozplynuly. Proměnil se v obří rampouch. Všechno zase stichlo. Ženoucí se bystřina se konečně uklidnila a nechala celou místnost zaplavenou zapáchající odpadní vodou. Je mrtvý? Zeptal jsem se a zíral na Coltonovu zmrzlou tvář. Ne, řekla Yumiko. Entita je pouze uspaná. Pro teď. Entita? Je to náš přítel. Abby a já... Ach bože! Rozhlédl jsem se po zatopené místnosti a najednou jsem si uvědomil, že Abby není nikde v dohledu. Utopila se? Abby! Abby! Najdeme ji,
řekl druhý strážný a jeho hlas pronikl i přes plynovou masku. Odpadní voda odtéká do řady stavidel na okrajích. Pravděpodobně spadla do jednoho z nich. Musíme ji najít a dostat z tohoto pekla ven. Teď musíme zajistit jádro elektrárny, řekla Yumiko. Stalo se nestabilním. Obrátila se na mě. A ty jdeš s námi. Co? Tohle není zasraná elektrárna, řekl jsem. Bublal ve mě vztek. To je peklo. Máte tady zavřené lidi, které tady mučí. Někoho jménem Ash. Yumiko mě popadla za paží, její hlas byl ustaraný. Řekl ti o Ashovi? To jo. Colton říkal, že jste zamkli jednoho ze svých zaměstnanců a mučili jste ho, řekl jsem. Chtěl vysvobodit Ashe. Ash není člověk, řekla Yumiko. Ash je jádrem elektrárny. Je to náš zdroj paliva. Ash je nějaký druh paliva? Yumiko si dlouze bolestně povzdechla. Pak řekla, Ash je démon. Takže jádro elektrárny je démon? Smál bych se, kdyby kolem mě nebylo peklo na zemi. To je náš nejlepší odhad vzhledem k povaze entity, řekla Yumiko. Zírala na tablet a četla zprávy o škodách, když nás vedla hlouběji do elektrárny. Procházeli jsme místnostmi plnými tajemného vybavení, obřích kovových kádí, bublajících modrou tekutinou, uhlově černých turbín, stěn zářících okultními symboly. Čím déle, tím méně vše připadalo jako elektrárna a tím více to začalo připomínat futuristický chrám. Yumiko, když jsme šli, vysílala hromadu lidí. Nařídila týmu, aby šel a přinesl Coltona, který ve větrací místnosti byl stále jako rampouch. Yumiko tvrdila, že ho vezmou na jípku, aby ho rozmrazili. Když to však řekla, nezněla moc optimisticky. Další tým byl poslán hledat Abby. Jaká je pravděpodobnost, že ji najdou živou? Udělají vše, co mohou, řekla Yumiko, ale nezněla moc přesvědčivě. Proč jsem tady? Pochopíš to, jakmile se dostaneme k jádru. To bylo vše, co Yumiko k této záležitosti řekla, než zavolala dalším zaměstnancům. Napadlo mě položit další otázky, ale byla zjevně příliš zaneprázdněná. Yumiko mi dala na sebe ochranný oblek s logem Frog Hollow. Byl to ten podivný symbol na desce s groteskním lidským panáčkem uprostřed, o kterém jsem nyní soudil, že je to démon Ash. Oblek byl objemný, jasně určený pro někoho o stopu vyšší a o 100 kilo těžší než já. Ale byl z vysoce kvalitního materiálu a dokonale těsnil. Jak jsme pokračovali, viděli jsme desítky dalších pracovníků. Všichni měli na sobě ochranné obleky. A všichni měli zbraně. Většinou útočné pušky nebo ruční zbraně. Ale několik z nich mělo ty podivné stroje na led, které zmrazily Coltona. Slyšel jsem, že Yumiko mluví o specializovaných zbraních jako o kryokopii. Nasměrovala některé kryokopidníky, aby zajistili perimetr stanice, zatímco jiní šli s námi a sloužili jako naši strážci. Tohle je ono, řekla Yumiko. Došli jsme k velkému schodišti s jedinou cestou, jak postupovat. A to dolů.
Zůstaň za kryokopiníky. Nejprve musí zkontrolovat oblast. Zkontrolovat co? Yumiko neodpověděla. Sestoupili jsme 6 pater pod zem, dokud jsme nedosáhli dna schodiště. Vedlo do tunelu hluboko pod zemí. Prostor byl vytesaný z vápence jako vnitřek starého dolu. Všude byly okultní symboly vytesané do stropu, stěn, dokonce i do skalnaté podlahy. Bylo to, jako by někdo napsal masivní ochranné kouzlo. Na konci tunelu byla jeskyně obsahující obří kovovou skříňku. Z jejich stran vyrůstaly různé dráty a trubky, které vedly ke stropu a pravděpodobně i ke zbytku elektrárny. To je jádro? Ano. Podél kovových okrajů jádra byly četné stopy po popáleninách, jako by z něj hrozilo vybuchnout zuřící peklo. Na jeho naleštěném ocelovém povrchu rostly dlouhé provazce zářící houby. Stejný druh plísně, jaký jsem dříve viděl v kanalizacích a na pracovnici na jipce. Je jasné, že výrůstky byly známkou démonovy přítomnosti. Zmrazte ty úponky, řekla Yumiko kryokopiníkům. Zvedli své objemné zbraně a rozprášili na jádro ledový kouř. Provazce houby rychle zamrzly a odlupovali se z jeho kovového povrchu. Bylo mi řečeno, abych zůstal zpátky u vchodu do jeskyně, dokud pracovníci nedokončí svůj úklid. Když jsem viděl, jak úponky houby zamrzají v ledový prach, přemýšlel jsem, jestli se totéž stane Coltonovi, až ho konečně rozmrazí. Moje naděje na jeho přežití klesala každou vteřinou. Yumiko se ohlédla. Na co sakra čekáš? Křičela na strážce po mém boku. Připravte ho na přenos. Tady jsme skoro hotovi. Ano, madam. Stráže mě odvedli k počítačové stanici v zadním rohu jeskyně. Oblast byla připojena k jádru elektrárny pomocí řady drátů připevněných k podlaze. Vědci horečně pracovali na obřím počítačovém terminálu s desítkami počítačových obrazovek. Většina z nich blikala červenými písmeny varování, porušení containmentu, blížící se rozstavení. Všichni se horečně soustředili na svou práci. Vedoucí vědec se ušklíbl, když mě uviděl. Proč je tady? Je to naše nejlepší šance na komunikaci, řekla Yumiko, když přišla. Tento chlapec přežil v těsné blízkosti jednoho z otroků a jeho mysl je stále nedotčena. Otrok? Co to bylo? Mluvili o Coltonovi? Co se děje? Zeptal jsem se. Nikdo neodpověděl. Jeden ze strážců mě držel za rameno, jako by se chtěl ujistit, že neuteču z jeskyně. A co ostatní technokněží? Zeptal se vedoucí vědec. Stále pracoval na počítači, zatímco mluvil a horečně psal nějaký počítačový kód. Mimo provoz, řekla Yumiko. Všichni? Na cestě jsou další, ale nebudou tu včas. Potřebujeme se hned zapojit. Vedoucí vědec se na chvíli zastavil a podíval se na mě. Vždyť není ani vycvičený. Pak to budeme muset udělat rychle, řekla Yumiko. Nastav časovač na 90 sekund. Musíme to jen uklidnit. Řekněte mi prosím někdo, co se sakra děje. Sám jsem byl šokován tónem mého hlasu. Všichni stichli a zírali na mě. Rozhostilo se trapné ticho. Pak... Jen ho připrav, řekla Yumiko vedoucímu vědci.
než budeme mít další poškození. S tím opustila stanici a vrátila se ke kryokopníkům, kteří dokončovali čištění játra. Vedoucí vědec si povzdechl, když se ke mně přiblížil. Štítek na obleku říkal, že se jmenuje Sofie. Můžeš ho pustit, řekla Sofie strážnému, který mě držel za rameno. Poznal jsem Sofiin hlas. To byla ta žena, která mě provedla procesem dekontaminace dříve, hned po bombovém útoku. Byl to ten hlas s jemným tónem. Dřív jsem si to neuvědomil, protože byl zkreslený reproduktorem. Došlo mi to až teď. Podívej, ať je to cokoliv, myslím si, že je to šíleně riskantní, takže bych ze všeho nejradši odešel, řekl jsem. Vůbec tady nechci být. Já vím, řekla Sofie, a omlouvám se, ale musíme to zkusit. Ty jsi Jason, že? Ano. Jmenuji se Sofie, jsem specialistka na komunikaci ve Frog Hollow. Teď, Jasone, budu potřebovat, abys byl statečný, dobře? To, co se chystáme udělat, může zachránit mnoho životů. Nejen celou elektrárnu, ale i lidi mimo ní. Dobře. Sofie mě zavedla ke kovovému modulu bez oken v zadní části počítačové stanice. Byl velký asi jako SUVčko. K terminálu počítače jej připojovaly různé dráty. Mám jít dovnitř? Ano, neboj se, budeš v pořádku. Jdu s tebou, budu hned vedle tebe. Jakmile jsme byli zapečetěni uvnitř, Sofie a já jsme si sundali naše ochranné obleky. Modul byl nacpaný lékařským vybavením. Uprostřed leželo křeslo, podobné tomu, jaké byste našli v ordinaci u zubaře. Bylo téměř úplně v poloze v leže. Na jeho stranách byly připevněny desítky elektrod. Sofie ukázala na křeslo. Lehni si tady. Co je to? Celé tělo se mi třáslo, když jsem si sedal do křesla. Ponořil jsem se hluboko do jeho plyšových kožených polštářů. Připojíme tě k jádru elektrárny, řekla Sofie. Tento modul má vysoce specializované receptory. Dokážou spojit lidské vědomí s Ashem. Co? Ne, já nechci mluvit s tím, co tam je. Vím, omlouvám se. Sofie položila můj pravý prst do pulzního oximetru. Potom mi pomocí studeného gelu začala připevňovat elektrody na čelo a pokožku hlavy. Ale nemusíš nic říkat. Vše, co potřebuju, je, aby ses uvolnil a měl otevřenou mysl. Veškerou komunikaci zajistíme z naší strany. Tak proč si nesedneš na to křeslo ty? No, to není tak jednoduché, řekla Sofie. Potřebujeme totiž člověka, který byl v kontaktu s démonem. Ty jsi měl přímý kontakt s otrokem. Někým pod Ashovou kontrolou. Colton? Ano. Bude v pořádku? Upřímně? Já nevím. Sofie dokončila umístění elektrod na mé tělo. Pokožka hlavy mě brněla. Normálně bychom použili někoho speciálně vyškoleného pro tento druh komunikace. Někoho, kdo zažil malé, pravidelné epizody setkání s démonem při vstupu do meditačního stavu. Myslíš technokněze? Ano. Nemohl jsem uvěřit, že taková práce skutečně existuje. V duchu jsem si představil někoho ve splývavém hábitu s vyšitým logem obvodové desky. Cítil jsem, že musím položit další otázku, i když jsem se bál její odpovědi. Co měla Yumiko na mysli, když řekla, že technokněží jsou mimo provoz?
Sofie zkontrolovala srdeční monitor poblíž. Sledoval mé životní funkce. Jsou příliš unavení na to, aby seděli na této židli, řekla. Její hlas byl trochu jiný, méně jistý. Lhala. Máš zvýšený tep, Jasone. No, možná proto, že jsem kurva vyděšený. Můžete přimět někoho jiného, aby to udělal? Prosím? Zeptal jsem se. Je mi to líto, Jasone, řekla Sofie. Přenos bude divný, ale bude to trvat jen minutu. A já budu celou dobu po tvém boku. Kdyby se stalo něco špatného, dobře? Podívala se na mě s měkkým výrazem a její křišťálově modré oči slzely. Taky je vyděšená. Dobře. Sofie stiskla tlačítko interkomu uvnitř modulu. Jsme připraveni ke spojení. Ještě jednou zkontrolovala mé životní funkce a pak řekla. Teď si lehni a odpočin si. Budeš to mít za sebou, než se naděješ. Už klíbl jsem se. Slavná poslední slova. Sofie zatáhla za páku a mravenčení v mé pokožce hlavy zesílilo. Pak jsem ucítil, jak se mi po hlavě rozlila vlna tepla. Připadal jsem si, jako by mi hořely vlasy. Zkusil jsem křičet, ale žádný hlas ze mě nevycházel. Moje čelist se neotevřela. Moje ruce a nohy se nehýbaly. Byl jsem paralyzován. Bylo to jako bdělá noční můra. A pak se staly věci opravdu, opravdu podivnými. Stál jsem v bažině, nohy jsem měl zmrzlé na místě. Ve vlhkém vzduchu se tísnil obrovský hmyz. Na všech stranách byly stromy obrostlé mechem a tmavě hnědá voda. V dálce se ozývalo dunivé zvířecí volání. Zvuky byly hlasité a rezonující. Připomínaly mi obří ptáky. Obrovské stvoření s rudou a zelenou obláskovou kůží se na čtyřech statných nohách prodíralo kalným okolím. Směřovalo ke mně. Chvíli mi trvalo, než jsem si uvědomil, co to je. Oči se mi rozšířily strachem a úžasem. Byl to dinosaurus. Jeden z těch masivních, ale učenlivých bíložravců, které jsem viděl v bezpočtu vědeckých dokumentů. Jen tenhle byl skutečný. Cítil jsem jeho pyžmový pach. Cítil jsem vibrace jeho hromových kroků. Sen nebo noční můra, tohle byl ten nejneuvěřitelnější pohled, jaký jsem kdy viděl. Dokud ho nepřekonalo něco ještě velkolepějšího. Nad hlavou procházelo hranolové světlo. Vzhlédl jsem a uviděl éterické stvoření plující korunami stromů. Jeho duhové tělo bylo tak slabé, že mi chvíli trvalo, než jsem si uvědomil, že jde o skutečnou bytost a ne jen o trik světla. Tvor připomínal průsvitnou mantu, vznášející se nad bažinou. Nedaleký dinosaurus tomu nevěnoval pozornost. Cítil jsem se, jako bych byl jediný, kdo vidí ducha. Díval se na mě desítkami lesklých očí, které zářily jako malé hvězdičky. Přitom jsem v hlavě zaslechl tichý hlas, jemný jako letní vánek. Ahoj, Jasone. Víš, jak se jmenuji? Jsem ve tvé mysli a ty jsi v mé. Ash. Z nějakého důvodu jsem necítil žádný strach.
Zdálo se, že bytost vyzařuje klid. Měl jsem pocit, jako bych v té bažině mohl stát roky. Kde jsem? V mé minulosti. Náhlý jasný záblesk přeběhl bažinu. Nehnul jsem se ze svého místa, ale teď jsem stál v zamrzlé pustině, poseté popelem a sněhem. Obloha byla pokryta hustými tmavými mraky, které blokovaly téměř veškeré sluneční světlo. Ale přesto se duch vznášel nahoře. Mával mocnými křídly a pohyboval mraky, což umožnilo, aby teplé sluneční světlo dosáhlo na zem. Na sluncem zalitém plácku vyrašila drobná rostlinka. Sledoval jsem toto tvoření země déle, než byste kdy mohli pochopit. Další záblesk. Stál jsem na ledové tundře. V dálce se toulali vlnitý mamuti. Následovali ducha. Vedlo je to k bublajícímu potoku poblíž. Další záblesk. Byl jsem v mírném deštném pralese, plném obrovských stromů a barevných hub. Nedaleko žhnul táborák. Lidé ve zvířecích kožešinách tančili kolem plamenů. Skandovali podivnými jazyky a ukazovali na zářícího ducha nad nimi. Další záblesk. Stál jsem na dně obrovské černé jámy. Důlní bagry se zarývaly stále hlouběji do země. Rozhlédl jsem se po duchu, ale to už tam nebylo. V dohledu nebylo nic živého, jen špína a stroje. Dokud jsem z toho nebyl vytržen. Lopata bagru narazila do něčeho tvrdého. Stroj se znovu zaměřil na zasypaný předmět a kopal po jeho stranách. Pak zvedl obrovský kus zářícího kamene. Měl stejný třpitivý duhový lesk jako vznášející se duch, kterého jsem viděl dříve. Kámen vyzařoval obrovskou energii. Energie zaplavila rypadlo v obrovských vlnách, což způsobilo zkrat počítačů stroje. Další záblesk. Byl jsem uvnitř ocelové krabice vedle zářícího kamene. Výbuchy ohně dopadaly na kámen z trubek nahoře, což způsobilo, že objekt uvolňoval stále více energie. Uvědomili si, že jim mohu poskytnout nekonečnou energii, ale s každou vysátou uncí jsem ze sebe ztrácel víc a víc. V rohu jsem uviděl ducha, kdysi třpitivé krásné stvoření, nyní připomínalo rakovinovou skvrnu bublajícího dechtu. Jeho drobné hvězdné oči se změnily v ohnivé uhlíky. Hořely do červena. Byly krvavě rudé. Cítil jsem, jak mnou prostupuje jeho vztek. Jak spaluje mou duši. Na počítačovém terminálu, mimo váš modul, je tlačítko. Je velké a červené. Nemůžeš ho minout. Ještě jeden velký záblesk a... Otevřel jsem oči a zamrkal, abych zahnal slzy. Všechno bylo jasné a rozmazané. Někdo nade mnou stál. Jasone, Jasone! Byla to Sofie. Právě mi něco vstříkla do plic velkým inhalátorem. Zalapal jsem po dechu, srdce mi bušilo. Co? Byl jsem zpátky v kabině. Pálila mě pokožka hlavy. Sofie mi strhla elektrody z hlavy a vzala s nimi i pár mých vlasů. Co se stalo? Když jsem zapnula vysílač,
Dostal si na několik sekund křeče, řekla Sofie. Musela jsem provést tvrdé odpojení, jinak bys upadl do komatu. Omlouvám se za ten sprej. Adrenalin tě prostě vytáhne ven. Ale mluvil jsem s ním, řekl jsem. To není možné, řekla Sofie. Ještě jsme nenavázali úplné spojení. Bylo to, chtěl jsem říct, nádherné. Pak děsivé. Pak vzteklé. Viděl jsem to. Viděl jsem Ashe. Měl si halucinace. Sofie mi pomohla zpátky do mého obleku. A pak se oblékla taky. S pneumatickým syčením se dveře modulu odtěsnily. Vystoupili jsme ven. Co se sakra stalo? Yumiko na nás čekala venku. Vypadala naštvaně. Okamžitě začal kolabovat, řekla Sofie. Mohl by ještě navázat spojení? Nezabijou ho jen proto, abychom získali základní informace o tom, co se tam děje. Všichni bychom mohli zemřít, pokud nebudeme vědět, co si myslí. Yumiko teď křičela. Ona a Sofie se dál hádali, ale už jsem jim nevěnoval pozornost. Laserově jsem se zaměřil na velké červené tlačítko. Bylo neoznačené na druhém konci počítačového terminálu. Jen pár stop odtud. Téměř na dosah. Nikdo jiný tu nebyl. Technokněží tu budou brzy. Už teď může být pozdě. Ani nevíme, jestli může... Jasone! Zvedl jsem ruku nad knoflík a chystal se udeřit dlaní dolů na jeho lesklý červený povrch. Co to sakra děláš? Nikdo se nepohnul. Yumiko, Sofie, všichni vědci a strážci. Všichni na mě zírali v naprosté hrůze. Nebyl to démon, řekl jsem. Byl to přírodní duch. Chtělo to jen pomoci živým tvorům. Jasone, když stiskneš to tlačítko, všichni tady zemřeme, řekla Sofie a snažila se udržet klidný hlas. Chce nás zničit. Samozřejmě, že ano. Mé tělo se třáslo. Cítil jsem tu hrůzu, kterou si to prožilo. Hluboký, neochvějný vztek mi zatemnil myšlenky. Touha po pomstě. Někde vzadu v mé mysli si říkal. Byl jsem teď otrokem jako Colton? Moje ruka zůstala nad tlačítkem. Jeden ze strážců na mě zvedl útočnou pušku. Prst měl na spoušti. Počkejte! Zaslechl jsem známý hlas. Do jeskyně právě vstoupil někdo v bezpečnostním obleku v doprovodu dalších stráží. Chvíli mi trvalo, než jsem přes plastový obličejový štít uviděl její tvář. Abby, nedělej to! Co tady děláš? Zeptal jsem se. Šéfová jí chtěla, řekl jeden ze strážců, kteří Abby doprovázeli. Podíval jsem se na Yumiko. Stále stála vedle komunikačního modulu. Chtěli jste jí pro další pokus o spojení. Yumiko si povzdechla, pak přikývla. S Abby by také udělal otroka. A pro co? Aby nějaká pitomá elektrárna běžela? Moje ruka se přiblížila k velkému červenému tlačítku. Jasone, prosím, řekla Yumiko. Omlouvám se, že jsme tě do toho nutili. Ani jednoho z vás do přístroje už nedáme. Přísahám, jen ústup od toho terminálu. Proč jste to udělali? Co? To, pokynul jsem k jádru. Z jeho kovového povrchu se kouřilo.
Ash může vyřešit světovou energetickou krizi. Toto jádro samo o sobě může napájet celé východní pobřeží, řekla Yumiko. A ani neuvolňuje skleníkové plyny. Všechen ten kouř, co vidíš venku, to je jen neškodná vodní pára. A co toxiny uvolněné do vody? Toxiny? Neexistují žádné důkazy o žádných toxinech, řekla Yumiko. To bylo ještě ze staré továrny, než jsme ji přestavěli. Viděli jsme, jak venku roste houba, řekla Abby. Bylo to v odtokových kanálech vedoucích k tomuto místu. Říkáte, že Ash může vyřešit světovou energetickou krizi, ale to jen tehdy, když ho dokážete udržet pod kontrolou. Je to výzva, přiznávám, řekla Yumiko, ale stojí za to to zkusit. Podívejte se na nepřekonatelné výzvy, kterým čelí budoucnost naší planety. Ničíme ji rychleji, než jsme si kdy mysleli, že je možné. A stále jsme závislí na fosilních palivech. S tímhle, ukázala na jádro elektrárny, můžeme všechny fosilní paliva opustit. Nevíte, s čím máte co dočinění, řekl jsem. A ty jsi ještě před hodinou ani nevěděl, že tohle místo existuje, řekla Yumiko. Najednou jsi expert na toto téma? Ne, ale vím, že tohle je mimo vaše chápání. Má pravdu, řekla Abby. Myslím, že lze s jistotou říci, že jste neodvedli dobrou práci při kontrole Ashovy moci. Pokud tohle všechno mohl způsobit jeden malý výpadek. Yumiko se už klíbla, ale mezi zhromážděnými vědci se ozvalo souhlasné mumlání. Hlavně Sofie. Nikdo nemluvil nahlas, ale viděl jsem, jak o tom všichni přemýšlí. Možná uděláme krok zpět a... Byl jsem stržen na podlahu s rukama za zády. Zřejmě se za mnou přikradl jeden ze strážců, když jsem mluvil a nedával pozor. Tak jsem tedy skončil zde, kde jsem dnes. Seděl jsem v karanténním zařízení hluboko v arizonské poušti. Jsem tady už měsíce. Tvrdí, že je to proto, aby studovali mé tělo a mysl, aby se ujistili, že ve mně nejsou žádné latentní stopy Ashe. Prý kontaktovali mé rodiče. Mohu si jen představit, jak jsou teď naštvaní. Vědci mě odmítli nechat s nimi mluvit přímo, ze strachu, že bych mohl kontaminovat jejich mysl. Yumiko tvrdí, že od té osudné noci výrazně zvýšili bezpečnost ve Frog Hollow. Přemístili jádro elektrárny hlouběji do podzemí. Přidali další zdi a kouzla, aby potlačili jeho vztek. A snížili kapacitu jádra. Nyní začínají v malém. Postupně se propracovávají k většímu výkonu, tvrdí vědci. Sofie vede celý projekt. Zajímalo by mě, jaký má na celou věc skutečný názor. Jestli to celé někdy bude opravdu bezpečné. Tu noc, když jsme se vplížili do elektrárny, přišlo o život celkem 50 zaměstnanců. Podle široké veřejnosti všichni zemřeli při masivní explozi transformátoru. Údajně to byla nehoda způsobená náhodným přepětím. Na životním pojištění už firma zaplatila desítky milionů. A stejně se chystají soudní spory. Doufám, že ta firma zbankrotuje. Alespoň tady nejsem sám. Abby a Colton
jsou tady se mnou. Jsou v samostatných karanténních buňkách, ale dostatečně blízko, abychom se navzájem slyšeli přes zdi a mohli si povídat. Vyměňujeme si příběhy o podivných testech, které na nás provádějí. O náhodných dotaznících o přírodě, o podivných strojích podobných NMR, kterými každý den vyšetřují naše těla. Vědci si pokaždé zapisují poznámky a my se pokaždé ptáme, jak jsme uspěli. Vždy odpovídají dvěma stejnými slovy. Výsledky neprůkazné. Nikdy se odsud nedostaneme, řekla mi Abby minulou noc. Není to tak, Coltne? Jsem v pořádku, řekl Colton. Byla to jedna z jeho odpovědí. Zatímco Abby z ní, jako by se ze svého utrpení z velké části vzpamatovala, Colton se stal téměř němým. Jeho odpovědi jsou vždy stručné, obvykle jen pár slov. Cítím se dobře. Tady dole je zima. Kdy odjíždíme? Kdykoliv se ho Abby nebo já zeptáme na bombu, Ashe nebo hrůzy ve větrací místnosti, jeho odpověď zůstává stejná. Nepamatuji si. Opravdu trpí amnézií, nebo jen nechce znovu prožít ty vzpomínky? Abby si myslí, že postup rozmrazování poškodil jeho mozek. Jestli si tu noc opravdu nepamatuje, závidím mu. Dal bych cokoliv, abych zapomněl na Frog Hollow. Říkali, že to bude ještě týden, řekl jsem Abby. Pak můžeme jít domů. Říkali to minulý týden. Pravda, ale alespoň se ty testy zkracují, řekl jsem. Možná to znamená, že v našich systémech nacházejí stále méně zbytků. O tom pochybuji, řekla Abby. Nemyslím si, že to má co dočinění s kontaminací. Už několik týdnů jsem neslyšela Ashův hlas. Tak proč nás tu drží? Protože toho víme příliš mnoho. Bez ohledu na to, kolik dohod o mlčenlivosti nás donutí podepsat. Nastala dlouhá pauza. Potom Abby dodala. Myslím, že už našim rodičům řekli, že jsme mrtví. Tohle neříkej. Co? Je to jediné vysvětlení, řekla Abby. Pokud tedy stále něco neslyšíš. Ne, řekl jsem jí. Ale nebyla to tak docela pravda. Už jsem neslyšel Ashův hlas, který na mě volal, ale každou noc jsem měl stejný živý sen. Vlastně ho mám ještě teď. Démonské jádro se otevře a uvolní velký černý kouř. Tento kouř stoupá nad zemí vzhůru a obklopuje elektrárnu Frog Hollow, což způsobuje, že se její věže rozpadnou. Pak se rozšíří po našem rodném městě a pokryje každou budovu, každého člověka, každé zvíře, každou rostlinu. Velký černý kouř se stále rozšiřuje a pokrývá zbytek našeho státu i oblasti kolem něj. A zůstává to tak po staletí, tisíciletí, po celé eony. Udusí veškerý život a nakonec, jakmile se vše promění v prach, kouř se vypaří a zanechá za sebou znovu zrozený svět. Z popela země vyrůstají mimozemské výrůstky a osvětlují noční oblohu svou uklidňující září. Nevím, co tento sen znamená, ale naprosto mě děsí.
Nejen kvůli vší té smrti a zničení, které by taková událost způsobila, ale protože část mě tajně doufá, že se to splní. Možná tu budu muset ještě chvíli zůstat. A to je konec této creepypasty. Pevně doufám, že se vám tato poměrně dlouhá creepypasta líbila. A pokud tomu tak bylo, zanechte svůj like, odběr, případně svůj komentář, co si o této creepypastě myslíte. Přeji vám krásný, strašidelný večer.